To, s čím jsem byl oslovený, je vlastně nějaký téma dystopií. Je to téma, který mě vlastně nějak provází už hrozně moc dlouho. Já už vlastně bych rád se nějak pohnul k nějakému jinému tématu, ale doufám, že třeba ta dnešní přednáška bude takový jako shrnutí a uzavření a že vlastně to budou možná tak trochu nějaký 3 přednášky v jedné přednášce nebo 3 nějaký performativní výstupy v jednom. A že to vlastně nabídne nějakou širší škálu nebo širší paletu toho, jak se tady tomu nejenom jakoby žánru popkulturnímu, ale i nějakému způsobu, jak myslet svět, jak myslet budoucnost, že uvidíme prostě různý přístupy, který spíš budu jakoby ukazovat, než abych je třeba popisoval. I když si samozřejmě nějak na začátek chci vytvořit nějaký jako pole, nějaký definice. Před sebou byste mohli mít, aspoň 30 z vás minimálně, by před sebou mělo mít takovýhle handout, který je uvozený nějakými otázkami, třeba tím, co vlastně dneska dystopie jsou, jestli náhodou už jakoby nežijeme v nějaký dystopii, proč je pro dystopie a konec konců pro celou západní popkulturu tak důležitý to téma traumatu a jestli vlastně není důležitější právě to zaměřit se na nějaký trauma, to, jak se ty individuální osudy prolínají s nějakým makroskopickým traumatem toho celého světa, jakým způsobem se s vlastníma traumatama možná vyrovnávat skrze právě nějaký tady to přemýšlení o těch typech vyprávění. Konec konců, co si vlastně s dystopiema počít, jestli jsme už teď navždycky odsouzený žít v popkultuře, kde všechny kulturní artefakty budou nějak kódovaný dystopicky. A konec konců, co by teda vlastně mohl být nějaký dystopický nebo třeba kapitalistický realismus. Těch realismů tam mám hned v tom handoutu popsaný hned několik. Čistě referenčně je strašně důležitý zmínit tady ten vlivný termín kapitalistický realismus, který je samozřejmě z knihy Marka Fischera z roku 2009, stejnojmenné knížky, ve které vlastně chápe dystopie jako nějaký takový jakoby důkaz toho, jak jsme prohráli vlastní budoucnost. Asi znáte takovou tu tezi, že vlastně dneska snaží si představit konec světa než konec kapitalismu a ta nejenom pro Marka Fischera, ale v zásadě pro úplně všechny levicové teoretiky dneška, tak vlastně znamená nějakou nemožnost představit si alternativní budoucnost. My jsme to rozebírali už včera ve skupince v Art Café, a samozřejmě ten klasický hollywoodský dystopický nebo disaster movie tak prezentuje nějaký jakoby poklidný život, který je většinou reprezentovaný na nějaký atomární rodině, klasický, heteronormativní. Tenhle poklidný řád je narušený nějakým zásahem zvenku, je to nějaký meteorit, epidemie, apokalypsa, zombie a tak dál. A pak hlavní hrdina v zásadě jakoby zachrání tu rodinu, nastolí znovu ten starý řád. A nikdo se třeba nezamýšlí nad tím, že ten původní řád vedl k té katastrofě. Úplně ukázkovým filmem asi v tomhle ohledu je 2012 od Rolanda Emmericha, kde opravdu dojde k nějaký ekologické katastrofě, ale ten happy end skončí tím, že všichni jakoby se zachrání a znovu jakoby budou budovat ten kapitalismus, který najednou asi nějakým způsobem není tak problematický. Mark Fisher tu svoji tezi ilustruje především na filmu Potomci lidí, který je o něco zajímavější, protože sám o sobě má vlastně nějaký ambivalentní konec. Je to film, který je o nějakém jakoby tématu neplodnosti, která zase tam není jen doslova podaná jako nějaký jakoby ladění jako setting toho světa, ale těch potomků lidí, ale taky je to metafora toho, že vlastně ztrácíme tu plodnost ve vztahu k budoucnosti a ve vztahu k tomu, k imaginaci nějaký třeba jiný společnosti. Nicméně já jsem se právě konkrétně na Marka Fischera opravdu snažil zareagovat ve své vlastní knížce Dystopický realismus. Nakonec tu mám ještě 2 výtisky, které jsou možná úplně poslední.
Můžu prodat za nějakých 10-12 euro, nějakých předinflačních. Každopádně v té knížce, nechci o ní mluvit, protože si ji můžete přečíst, velmi rád poskytnu PDF, kdokoliv budete chtít. Možná už je i dostupný na webu, ale vždycky moc rád pošlu. O té knížce vlastně nechci mluvit, protože si ji můžete přečíst. Zmíním jenom ten úplný úvod, ve kterém řeším pro moje dětství možná jako důležitý seriál Star Trek, který od těch prvních sérií z roku 66 až přes ty střední série právě z 80. 90. let, tak vlastně prezentoval svět, ve kterém ta posádka vždycky musí žít v nějakém typu harmonie, ty střety se stávají jenom vlastně vůči vnějšku, zároveň v té společnosti federace neexistují peníze, naopak existují replikátory, který sice mají nějaký přídělový systém, ale člověk si v zásadě může vlastně vygenerovat v tom generátoru, v tom replikátoru úplně cokoliv. Jde o takzvanou post-scarcity budoucnost. To znamená budoucnost, ve které lidstvo vyřešilo problém nedostatečnosti nebo nedostatku zdrojů, nedostatku hodnoty a tak dál. A hodnoty je vlastně nadbytek. A tady ten svět, který je možná na západě jednou z nejdůležitějších utopií, kterou kdy popkultura vůbec vyplodila, teda prezentuje vlastně hodně nějakou komunistickou verzi vlastně společnosti zbavený peněz, zbavený jakoby nějakých ambicí vydělávat, růst a tak dál. A těma hodnotama pro ten seriál a pro ten svět té federace opravdu zůstává jenom nějaký průzkum vesmíru, nějaký mírumilovný soužití s ostatníma civilizacemi a tak dál. Tady ten svět byl ale vlastně nějakým způsobem jakoby narušený a zničený. Možná, že někdo z vás zaznamenal, že Star Trek pořád jakoby funguje. Ta poslední velká série se jmenuje Star Trek Picard a úplně radikálně změnila vlastně tady ten world setting. Ten seriál začíná ve chvíli, kdy ten kapitán Jean-Luc Picard je na důchodu na svojí vlastně nějaký francouzský vinici, ale samozřejmě zjistí, že v rámci galaxie funguje nějaká konspirace a on musí najít nějakou mladou dívku, která je klíčem k záchraně celého vesmíru a tak dál. Taková úplně jakoby klasická akční sci-fi zápletka. Ale co je pro mě jako zajímavější, tak je, že vlastně on potřebuje sehnat posádku, potřebuje sehnat loď, o své postavení v rámci hvězdné flotily přišel kvůli sérii nějakých jakoby, problémů a na to potřebuje peníze. Najednou Jean-Luc Picard tam opravdu schání peníze, poslepuje nějakou posádku, navíc každý z té posádky trpí nějakou duševní nebo psychickou poruchou, vůbec to ničím nepřipomíná vlastně ten idealizovaný humanistický vlastně vesmír toho Star Treku nebo tu posádku lodi Enterprise s předtím. Čili jakoby opravdu žijeme nějaký jakoby přechod nebo nějakou změnu v rámci toho, jak jsme schopní přemýšlet o svojí budoucnosti. A to byla konec konců jakoby určitá ta intence Marka Fischera ukázat, že jsme prohráli tu budoucnost. Já bych chtěl už v té zelené knížce se o to snažím, ale ukázat vlastně úplně opačný pohled a ukázat dystopie, ve kterých vlastně je možnost imaginovat nějakou jinou budoucnost. Paradoxně to není až tak tím, že by tyhle dystopie zobrazovaly nějakou jinou úplně jakoby společnost, nebo že by se věnovaly přímo budování nějakých hodnot nebo nějakých soužití nebo nějakých ideologických rámců, ale daleko spíš jsou to právě seriály, počítačové hry, filmy, které se snaží jakoby narážet na ty individuální práci vlastně na tom, jak se s tou dystopií vyrovnat, jak se s vlastním traumatem srovnávat. A v tomhle rámci už opravdu můžu vedle kapitalistického realismu teda definovat dystopický realismus, který by měl být, pardon, že se vždycky budu otáčet, abych nějak naladil správně projekci. Dystopický realismus, který je vlastně jakousi laboratoří toho, jak se vyrovnávat s problémy, jak se vyrovnávat s traumatem, jak se vyrovnávat s nějakou jakoby představou vlastně tíživý, temný budoucnosti a vytvořit nějaký prostor pro experimentaci. V rámci
tady toho, ale už je opravdu, jak jsem řekl, důležitý pracovat s nějakým jakoby afektivním naladěním těch individuí, protože my samozřejmě v těch seriálech i v konec konců částečně i v těch počítačových hrách nesledujeme prostě tu společnost jako celek nebo ten politický systém přímo, ale většinou ho sledujeme skrze nějaký individuální příběhy těch aktérů, který ten svět obývají. Proto je taky možný mluvit třeba o traumatickým realismu, ve kterém opravdu tím cílem je ukázat nějakou jakoby evoluci toho, jak člověk se vyrovnává s něčím. Mám tady nějaký příklady, které opravdu už nejsou moc dystopický, jako Mare of Easttown nebo Sharp Objects, ale vlastně ve chvíli, kdy se obrátím ke korporátnímu realismu a finančnímu nebo financializovanému realismu, tak už je to zase trošku víc jakoby laděný do sci-fi a do dystopií. Ten finanční realismus jakoby je dokonce už zaužívaný pojem a označuje právě nějaký zase typy narace, typy vyprávění, popkulturní formy, které se zabývají světem po financializaci. Je důležité si uvědomit nebo přeci jen definovat, že financializace není jenom nějaká převoditelnost všeho na peníze, ale je to právě jakoby jakýsi proces, kdy celá naše ekonomika se transformovala například z produkčního systému, z průmyslové produkce na finanční produkci. Teď nemám vůbec čas zabíhat do ekonomie, ale je důležitý, že momentálně ten suverénně největší výdělek, na kterým naše ekonomiky jsou závislí, se nerealizuje skrze výrobu, ať už počítačů nebo počítačových her nebo čehokoliv, ale realizuje se skrze finanční asety, skrze reinvestici a bobtnání vlastně tady té finanční sféry. To samo o sobě není jenom ekonomický problém, ale vytváří to nový typy vztahů, nový typy tlaků na nás jako nějaký prekarizovaný vlastně obyvatele toho současného financializovaného světa. A myslím si, že třeba ten slavný korejský seriál Squid Game, hra na oliheň, tak můžeme nebo musíme možná vidět právě tímhletím způsobem. Jako něco, co chce zobrazit ten svět po financializaci. Ještě trochu možná konkrétnější je ten pojem korporátního realismu, který opravdu zase poukazuje nejen na to, že prostě korporátní práce se stala nějakým jakoby dominantním a symbolickým momentem toho, jak dneska společnost žije, a nejenom skrze to, že práce je v pořád jakoby v našich západních společnostech alfou a omegou toho, kým jsme, toho, jak se identifikujeme, ale korporátní realismus, který zase jakoby ukazuje přenos nějakých jakoby schémat, nějakých forem do našeho osobního života, do toho, jak se vlastně vyrovnáváme s metaforama. Zase možná poskytnu aspoň dva typy, jakoby sice trochu béčkově exploatační seriál, ale dost jako pro mě vtipný je Sisyphus the Myth, ve kterém jakýsi jeho korejský Elon Musk v první scéně zachrání letadlo před zřícením a pak se dozví vlastně, že je tak geniální, že vynalezne stroj času. Tím strojem času se k němu vrátí vlastně žena, do které se zamiluje, a on stojí před volbou toho, jestli vlastně teda prožít tady tu romantickou story, a nebo jestli zabít sám sebe, protože tím strojem času se taky vrátil ten hlavní vlastně villain, ten hlavní záporák, který chce použít atomovou bombu na to, aby zničil svět. Takže ten hlavní hrdina se vlastně snaží zabít sám sebe, aby nemohl vynalézt stroj času a aby se všichni nemohli vlastně vracet zpátky, což mi přišlo fakt super komplikovaný, když všechny ty postavy jsou tam vlastně dvakrát, protože se vrací z té budoucnosti. Druhý seriál, který naopak velmi, velmi vážně můžu doporučit, tak je My Mister. Hrozně jakoby citlivý drama, který se odehrává takový jako vlastně špionáž se špionážní zápletkou, který se odehrává na základě takového antitrouhelníku mezi stavebním inženýrem, jakoby velmi prekarizovanou vlastně asistentkou s nějakým jako hodně traumatickým vlastně backgroundem, a seriál, který vlastně ukazuje možná nejlíp a hrozně citlivě jakoby to, co se v korejské společnosti momentálně děje, a to, proč korejská společnost je v nějakým způsobem jakoby nejakcelerovanější formou toho, co všichni prožíváme právě na úrovni té korporatizace našich životů.
To jsou všechny ty realismy a konec konců stojí za to si vlastně říct, co to teda vlastně je realismus. Už když takhle nadužívám tady to slovo. Obvykle to vlastně, ať už to budeme chápat jakkoliv, třeba pro Marka Fischera realismus vlastně znamená právě tu neochotu pustit se do spekulace. Realismus ve smyslu jakoby zabetonování těch pozic, ve smyslu i nějakého pragmatismu. Ale i do tady toho realismu spadá nějaká jakoby obecná definice, kterou bych chtěl nabídnout. Každý realismus je nějaká jakoby skondenzovaný typ estetiky, který nám dokáže vysvětlit určitý typ světa. To znamená, že každý realismus definuje svoje vlastní podmínky toho, co my považujeme za realitu. Buď tady to budeme jakoby nějak slepě dodržovat a prostě Hollywood má do dneška nějaký podmínky toho, co je možný, nemožný, co je dobrý, co je akční film, co je hezký, co je ošklivý a tak dál. A nebo budeme realismus vnímat v tom experimentálnějším jakoby smyslu, jako ten dystopický realismus, jako něco, co právě ohledává ty podmínky možnosti. Ty podmínky toho, že něco považujeme za důležitý, krásný, skutečný. Dneska samozřejmě prožíváme nějaké jakoby potýkání se nebo vyrovnávání se s ekologickou katastrofou a s dalším, jako s novým a novým množstvím prostě dalších provázaných problémů. A opět dochází k redefinici toho, co vlastně považujeme za důležitý, co vlastně považujeme za reálný. A pokud se, já nevím, třeba mluví o nějakým jakoby generačních střetech nebo o nějakých jakoby proměnách vidění světa, tak je právě neustále nutný jakoby se vystavovat tady těm typům vyprávění a být konfrontovaný jakoby s novejma podmínkama možnosti. A právě proto najednou ten dystopický realismus může být něco progresivního a ne něco uzavřeného, jako právě v pojetí toho Marka Fischera. To byl vlastně úvod. Já doufám, že jste nevyčerpali ještě zásoby oxytocinu a že jste připravený na ty 3 mini přednášky, které ideálně doufám budou jakoby následovat. V té další se pokusím, budu vlastně trochu sledovat ten handout, který konec konců máte všichni před sebou. V té další se vlastně pokusím fakt jenom velmi, velmi stručně odpovědět na obrovský závažné otázky, třeba co je to 20. století, nebo co se vlastně stalo možná vlastně s osvícenstvím a s romantikou a proč vlastně dneska máme počítače a proč jejich dominantní vlastně jakoby složkou nebo tím, proč ovlivňují naše životy, je jejich mediální a komunikační vlastně využití, protože to dlouho vlastně nebylo úplně jejich náplní. Možná, že odpovím i na to, co jsou vlastně hodnoty současné neoliberální nebo třeba chcete-li kapitalistické společnosti, ale slibuju, že to bude hodně krátký. Dneska prostě prožíváme nějaký jakoby problémy, střety. Možná, že dokonce prožíváme něco, co bychom mohli označit jako za nějaký násilný návrat dějin. Dlouho jsme žili v nějaké představě toho, že liberální demokracie jsou nejlepší systém na světě a že se postupně budou šířit, že naše ekonomika bude nekonečně růst a tak dál. A že vlastně dějiny skončily. To je taková ta typická teze odvozená z Francise Fukuyamy, kterou on sám pak nakonec opustil a revidoval, když samozřejmě viděl, co se v současnosti děje. Nebudu ani zmiňovat různé jakoby volební události a další jakoby okolnosti, které nás fakt jakoby naopak vracejí do dějin, který nám ukazují, že ten nekonečný pokrok jakoby nenastal a nenastane a že my se budeme s těma problémama nejspíš potýkat pořád. Proto je vlastně hrozně důležitý se znovu obracet k dějinám, aby jsme pochopili to zřetězení těch problémů, který budeme vlastně dál prožívat a aby jsme si vlastně navykli na to, že prostě žádný řešení nepřijde. A nemusí to být jakoby nějaký jako negativní, ultimátní výrok, možná, že je trochu i osvobozující.
říct si, že ty problémy tu vždycky budou, my vždycky budeme mít nějaký traumata, vždycky se s nima budeme vyrovnávat, ale měli bychom mít sílu neslibovat si to řešení. Tady to velmi krátký jakoby spekulativní dějiny 20. a části 21. století začnu takovou povídkou E.M. Forstera, Stroj se zastavil, která bývá dokonce považovaná za určitý začátek sci-fi. Sci-fi je vlastně hrozně mladý žánr, když se srovná možná s nějakýma ostatníma. A samozřejmě, že tu byly nějaký různý prapodivný historky jakoby, nebo romány a povídky o budoucnosti, ale v takovém tom úzkém slova smyslu je opravdu možná právě Forster první, který jakoby takovou tu klasickou sci-fi short story napsal. Proč je konkrétně tady ta zajímavá, je, že vlastně ta zápletka je, že hlavní hrdina nebo celá ta společnost žije v podzemí, povrch planety byl zničený nějakou ekologickou katastrofou. Všichni vlastně mají jenom velmi jednoduchý ovládací mechanismus a obrazovku, skrze kterou se vzdělávají, rozvíjejí, baví, komunikují jeden s druhým. A ten hlavní hrdina vlastně začne být podezřívavý vůči tomu systému a chce se podívat na povrch. Pardon, že tady tu povídku opravdu prozradím, což se mu nakonec povede. On úplně jako z té platonské jeskyně vyjde ven a zjistí, že vlastně ta země není zničená, že jenom ten systém, ten stroj vlastně se snaží udržovat ty lidi uvnitř sám sebe. A nějakou záhadou ten systém se porouchá, přestane fungovat a lidi opravdu vyjdou ven. Tak já jsem tu povídku poprvé četl, když vlastně začal covid a hrozně mě to jakoby inspirovalo třeba k tomu opravdu nějak jako vyjít ven. Je to zajímavé, protože vlastně ta počítačová technologie se vyvíjela mnohem později. Konkrétně vlastně ty základy byly položeny za druhé světové války, ať už třeba hardwarový nebo schematický. Tady vidíme von Neumannovo schéma, na který v zásadě počítače fungují jakoby do dneška a konec konců i na teoretické bázi, protože vzniká kybernetika jako nějaká nejenom teorie, ale i jako představa toho, jak řídit společnost. Respektive, že společnost, lidi, zvířata a živý organismy se v zásadě chovají kyberneticky. Nějak kalkulují svoje jakoby rozhodnutí, svoje zdroje, svoje chování uvnitř těch klíčových environmentů. Tady ty teze vlastně nasvědčují ještě tomu, že stroje nebo technologie, konkrétně počítače, vlastně reprezentují nějakou racionální složku společnosti, která v zásadě je v opozici vůči třeba estetickému vnímání světa. Tak to je právě v té povídce, ve které ten hlavní hrdina právě se vlastně hrozně váže k nějakým ideálům krásy, vznešena, toho, co chce právě prožít, nebo toho, co může prožívat bez té obrazovky, toho, pro co potřebuje ten prostor, pohyb po vlastně tomu povrchu planety. Tady ten rozpor velmi zjednodušeně opravdu odkazuje na nějaký rozpor mezi osvícenstvím a romantismem, což jsou prostě v naší západní kultuře dvě obrovské tradice, kde jedna opravdu se snaží nějakým způsobem absolutizovat nebo rozvíjet nebo dát primát racionalitě, jakože právě ta individuální schopnost rozumného uvažování a rozhodování se je to, co nás dělá lidma, to, co nám garantuje lidský práva, tudíž to, co bychom měli rozvíjet a tudíž pak jako žít v nějaký ideální demokratický a spolupracující a mírumilovné společnosti. Naopak, dejme tomu, romantismus je zase představou primátu toho estetického, toho jakoby konceptuálně neuchopitelného. Konec konců tady ty dvě logiky se i v současném umění nějakým způsobem dneska jakoby komplementárně vlastně jako doplňují a soutěží. Každopádně v tady tom procesu právě počítače jako nějaký opravdu původně reprezentativní ty racionality postupně fúzujou právě s uměním, respektive s mediální technologií a stávají se právě čím dál tím víc spíš strojema
na komunikaci strojema, na imaginaci strojema, na obrázky, místo toho, aby vlastně naší společnost dělali racionálnější. Poslední takový zlom právě nastal u toho Star Treku, o kterém už jsem dneska mluvil, a vlastně můžeme jako definovat, nebo můžeme možná chronologicky určit, že zatímco ta první půlka 20. století až do konce 60. let byla hodně optimistická. Vznikalo relativně dost utopií, částečně i antiutopií. Ta imaginace budoucnosti byla hnaná i pak třeba po válce nějakým ideologickým rozporem mezi Západem a Východem, ale od 70. let vlastně převládá to, čemu právě Mark Fisher říká kapitalistický realismus, a kde ta budoucnost vlastně je nějakým způsobem jakoby zabetonovaná. Ten rozpor se fakt dá v celku úspěšně jakoby zjednodušit na rozpor mezi Star Trekem a Star Wars. Tady máme první Star Trek opravdu 1966 a první, tudíž čtvrtá epizoda ságy Star Wars z roku 77. Zatímco ten Star Trek, jak už jsem říkal, prezentuje prostě nějakou post scarcity budoucnost, to univerzum toho Star Wars vlastně nevíme, jestli se odehrává v budoucnosti, v minulosti, jestli to vlastně nejde o nějaký jako spíš nějakou medievální nebo turbofeudální imaginaci, ve které sice jsou jakoby nějaký technologický propriety, ale to je absolutně vlastně jediný, co je na tom sci-fi. Jinak jde o nějaký jakoby klasický souboj dobra a zla, který je vlastně dost jakoby kostýmní, dost jednoduchý, hrozně černobílej, ale hlavně nedává nám jakoby, nebo ta budoucnost, kterou nějak prezentuje, tak je budoucnost opravdu nějakého neustálého střetu mezi rebelama a impériem, mezi temnou a světlou stranou síly a tak dál. A jenom shrnu, to je ten střet, dejme tomu, mezi tou optimistickou polovinou a tou, řekněme, neoliberální, pesimističtější polovinou 20. století. V 80. letech se pořád ještě dějou zajímavé věci, ačkoliv to bývá hrozně přehlížený, protože se většinou v tady té rekapitulaci soustředíme třeba na dějiny internetu, který jakoby explodují nějak v 90. letech až, ale já vlastně možná zmíním jenom jednu příhodu. V roce 87 byl John Knoll, který pracoval pro Industrial Light and Magic na dovolený na Tora Bora, a když se z té dovolený vrátil, tak jeho bratr zrovna pracoval na první verzi Photoshopu. Tehdy v roce 87 vlastně takřka neexistovaly žádné digitální fotografie, skener byl furt ještě nějaká experimentální vývojová technologie, a tudíž oni neměli ani na čem zkoušet ty možnosti toho Photoshopu. A tak ten bratr vlastně poprosil Johna Knolla o poskytnutí jako nějakých jeho fotek z dovolený, že je naskenuje v NASA na nějakém experimentálním skeneru. A nakonec ta fotografie, která byla nejúspěšnější, respektive která opravdu byla vybraná jako ta defaultní fotografie, která se vám otevřela, když jste si otevřeli tu první generaci Photoshopu, tak je tahle, kde John Knoll vyfotil svoji partnerku. A třeba další zajímavou jakoby dohrou toho je, že Constant Dallart, současný mediální umělec, vlastně s tou fotografií pak dál pracoval a od roku 2013-14 vlastně ji znovu jakoby dává do nějakého oběhu, ať už na internetu nebo na svých výstavách. A pro něj, možná i pro nás je důležitý, že ta fotografie reprezentuje nějakou hrozně lacinou, jednoduchou imaginaci toho možná oxytocinu nebo serotoninu nebo dopaminu, prostě nějakého štěstí, který je absolutně neproblematický, který je úplně v pořádku, který dokonce i vizuálně může ten Photoshop zajímat tím, když prostě mažete nebo rozšiřujete ty mráčky a hrajete si vlastně s tou jako digitální, manipulující povahou tady toho obrazu. To je jenom vlastně taková historka toho, kam se ty počítače dostávají a jakým způsobem se pohybujeme tak trochu zjednodušeně zase od reality k obrazu, nebo od moderního ke kritickému, od praxi k teorii, od stroje k utopii. Pardon, že to tam moc teď v tomhle formátu není vidět.
A přeci jen tady to 20. století jakoby byť na několika historkách jakoby reprezentuje nějaký zvraty. V 90. letech se samozřejmě situace hrozně rychle mění. Já tady zmíním opravdu jen velmi stručně třeba film Trávníkář, který tu počítačovou imaginaci jakoby už opravdu tak jako v rámci nějakého kliše, že vidíme tam vědce hranýho Piercem Brosnanem, který jako experimentuje na nějakým psychicky zatíženým člověku, rozšíří jeho mysl skrze počítače, ten člověk se stane nějakým záporákem, který chce zničit svět, tak pak samozřejmě dojde k nějakému happy endu a ta imaginace nebo ty jakoby zhoubný moci počítačů nad náma se tam jako zobrazuje v nějaký jako čistý krystalický podobě. Zároveň, abych zmínil aspoň trošku teorie, tak právě proti tady tomu vývoji, právě proti tady té jakoby normalizaci technologií, ať už v nějakém technooptimistickém nebo technoalarmistickém vlastně smyslu, vystupuje třeba kolektiv Tikkun, možná kromě jejich jako ještě známější knížky Teorie mladé dívky, která je do češtiny třeba přeložená, tak je nově taky přeložená Kybernetická hypotéza, ve které právě z pozice těch konce 90. let nějak kritizují tu jako přežívající představu toho, že počítače vlastně budou organizovat naší společnost líp. Počítače se pak do produkce popkultury dostávají čím dál tím víc od filmů, jako jsou Polar Express nebo právě Star Wars epizoda 1, což jsou první filmy, kde byla jakoby masivně využitá CGI, až přes prostě filmy, jako je Avatar, kde ta CGI už opravdu hraje jakoby strašně silnou samo o sobě estetickou roli a právě ta komputační, racionální logika vlastně nějak ovládá tu estetickou, řekněme i romantickou složku, až přes filmy, kde se zase nějak objevují nějaký stereotypy v tom, jak zobrazovat technologii v rámci třeba nějaký jako kyborgský femme fatale, která vlastně vždycky svede toho programátora nebo toho muže a tím se vlastně jakoby osvobodí. A jinak ty filmy nenabízí za tolik vlastně jakoby zajímavého. V posledních letech se tady ta situace radikálně mění, jednak proto, že máme se s počítačema jako mediální technologií mnohem větší zkušenosti vlastní a víme, že to je prostě komplexnější, složitější, ale taky i proto, že naše politické jakoby uvažování se nějakým způsobem změnilo. A už jsem na to narážel na začátku, jako kdyby jsme se jako vrátili do dějin, jako kdyby jsme prostě se probudili z toho snu 90. let o nekonečném růstu nebo o nějaký pozitivní globalizaci. Zase kvůli času spíš jenom jakoby zmíním a načrtnu, ať už je to třeba film Tenet, který vlastně se snaží ukázat jakoby nějaký jako zvrat dějin, kdy opravdu budoucnost útočí proti minulosti úplně doslova, snaží se jako převrátit ten čas, nebo počítačovou hru Death Stranding, o který budu mluvit možná ještě za chvíli, když se přesunu do nějakého počítačového bloku, ale je zvláštní, že tady ta politická imaginace se prolnula i do žánru superhrdinů, který jinak je výrazně jako regresivní, nepolitický, nebo respektive konzervativně nepolitický. Asi nejsilněji možná ve filmu Joker, ale částečně právě i ve finále Avengerů se jakoby taková ta politika nostalgie, toho griefingu, té viktimizace, to všechno se tam vlastně nějakým způsobem objevuje. Já už tady ten blok hrozně rychle chci ukončit a odložit a jenom jakoby, jako jakýsi rozuzlení jsem slíbil i nějaký hodnotový rámce tady té společnosti, která jednak je vybudovaná nebo jednak se potýká s nějakým drsným návratem do dějin po tom, co vlastně jsme se stali závislí nejenom na růstu, ale i na nějaký komodifikovaný, komerční, konzumní kultuře, ale taky se snažíme potýkat opravdu s tím, že věci kolem nás jsou podmíněny právě nějakou digitální produkcí obrazů, digitální stimulací naší pozornosti a konec konců i těch endorfínů. Těma dominantníma hodnotama vlastně jsou rozhodně dál hedonismus. Je vlastně jako důležitý
tu stimulaci nějak jakoby ovládat, řídit, minimálně dávkovat, ať už se jí prostě jakoby oddáváme, nebo vlastně naopak se jí snažíme bránit, tak musíme jakoby daleko víc pracovat s přísunem toho, jak nás vlastně ty digitální technologie a především internet jakoby stimulují. Zároveň tak jako na první pohled paradoxně je tou druhou důležitou hodnotou rezilience nebo odolnost. Jsme vystaveni čím dál většímu tlaku. Ať už je to prostě nějaká mediální přítomnost nějakých globálních problémů, nebo jsou to problémy v naší blízkosti, nebo je to úplná jakoby normalizace vlastně psychických poruch a onemocnění, nebo je to vlastně nějaká prekarizace na trhu práce, nebo jsou to další a další prostě problémy. Už jsem mluvil o tom vyrovnávání se s nějakým ekologickým kataklizmatem. Čím dál víc musíme my sami individuálně budovat nějaký obranný složky vůči tomu, což je v nějakém jako vlastně komplexu s tím hedonismem. Jako kdyby ten současný systém byl nějaký jako depresivní hedonismus. Deprese sama o sobě je nějakým typem jakoby reakce nebo hodnoty, která se dneska explikuje, nebo vlastně ten diskurs o ní je mnohem otevřenější než třeba dřív. Někdy opravdu může dokonce koincidovat s nějakým eskapismem jako nějakou formou vlastně reakce. Zatímco je důležité vlastně zmínit, že eskapismus nemusí být jenom nějaký jakoby pasivní složení jakoby rukou, ale že to může být i opravdu nějaká jakoby proaktivní pozice. Možná zmíním jenom teď relativně nově populární knížku J.G. Ballarda Utopený svět. Zase trochu jako prozradím celou tu pointu, protože nehledě na to, že ta knížka je, myslím, že ze 60. let, tak velmi přesně nebo nějak jako hrozně případně popisuje tu současnou situaci, kdy i v té knížce vzrůstá teplota, svět se potápí a vlastně ze spousty těch, nebo z několika těch hrdinů, tak J.G. Ballard považuje za vlastně smysluplnou reakci té postavy, která vlastně ten skutečnost přijme a jde do toho největšího vedra, jakoby opravdu čelit tomu problému, který tam jakoby je. A paradoxně tady ten dev drive nebo tady to jako vstříc tomu problému může vlastně působit jako určitý typ eskapismu nebo úniku. Další hodnoty, které vlastně jsou braný tak trošku jakoby pokrytecky, ale přesto extrémně silně, tak je autenticita, nostalgie a melancholie. Jsou to věci, které se jakoby promítají nejenom do třeba reality TV nebo do nějakého konzervativního nacionalismu, který teď jakoby prožíváme, který jakoby je hrozně postavený na vlně nějaký jako identitární právě nostalgie po tom starém světě, který jakoby byl jako nějak demontovaný někým a tak dál, ale je to vlastně nějaká měna v popkultuře, když možná, že to vlastně bude jakoby víc jako jasný z nějakých jakoby hudebních příkladů. Pardon, teď jsem moc nekontroloval, jestli to všechno bylo jako nějak vidět líp. Mám tady třeba Lanu Del Rey právě pro tu rezilienci a hedonismus, respektive Katy Perry. Je tu samozřejmě Lil Peep nebo Billie Eilish pro depresi a eskapismus. Znovu Lana Del Rey jakoby v převlečení za nějakou country hvězdu s kytarou na zádech za tu autenticitu. Adele za nostalgii. Lana znovu jakoby, nebo za nějakou melancholii. Pardon, to byla Lady Gaga vlastně s tou autenticitou, pardon. A samozřejmě pak i nějaké jakoby reformistní nálady, ať už to byl ten Death Stranding, počítačová hra Hideo Kojimy, anebo nějaká jakoby progresivní hudba, kterou možná nechám na příště. Dobře, to je za mě je to první část z potenciálně 3. Doufám, že jste všichni ještě nějak odpočatí a ve formě. Klidně, jestli je nějaký jeden dotaz, takhle, aby jsme to nějak napřestávkovali. Super. Abych jakoby dodělal tady tu genealogii, já jsem se vlastně věnoval tomu, co je to 20. století, kde nás nechalo bejt
A jak na to navázalo to 21. století, snažil jsem se speciálně to naše století jsem se snažil hodně definovat jako ten přechod od té nadšené globalizace, šíření internetu a pokroku a liberální demokracie k tomu jakoby násilnému návratu do dějin. A teď se budu víc věnovat tomu, co se děje vlastně v posledních letech. Pokusím se, snad mi to ta prezentace nějak dovolí, vlastně načrtnout posledních 8, možná i trošku víc let. V roce 2009, jak jsem říkal, Mark Fisher vydal tu knížku Kapitalistický realismus, která byla opravdu přelomová, neopakuju ji tady jakoby jenom protože se mi tak líbí, ale protože měla vliv na absolutně jako celý západní levicový myšlení. Mark Fisher se stal trošku i jakoby určitou jakoby mučednickou figurou, protože v roce 2017 vlastně umřel, spáchal sebevraždu. A ta knížka nějak definovala to, jak vlastně se nejenom jakoby zachází třeba s dystopiema v rámci toho argumentu kapitalistického realismu, ale vůbec jak psát o popkultuře, jak se vztahovat z nějaký jakoby angažovaný politický, filozofický roviny vlastně o populární kultuře. A to je něco, na co se vlastně koneckonců snažím trošku navazovat. Zároveň v roce 2009 vzniklo hrozně moc nějakých dystopicky laděných her, ať už je to Left 4 Dead, Resident Evil, Borderlands. Já možná fakt jenom zmíním Plants vs. Zombies, která je fakt jakoby úsměvná, která jakoby ukazuje spíš tu jakoby zábavnou formu, takovou jakoby normalizaci toho dystopického ladění, kdy opravdu vy zasazujete kytičky, abyste ubránili domeček a ten jakoby trávník před tím domečkem, před těma zombíkama, který jakoby furt přicházejí. A z dystopií nebo z tady těch zombie laděných jakoby narrativů se prostě čím dál tím víc stává nějaký jakoby zábavný gameplay, což u těch počítačových her bude vlastně typický. Počítačové hry často mají nějaký závažný, dramatický, třeba akční a násilný, ale nejenom, často i emocionálně hrozně náročný obsah, ale vždycky ho musí ladit do nějakého gameplaye, do té formy toho, co vlastně děláte s tou hrou, která vás musí bavit a udržet po nějaký čas. Takže hry vždycky žijou tady ten paradox mezi tím traumatem a tou zábavou. A to dystopické ladění tudíž je úplně jako logickou cestou nebo logickým směrem pro ten herní průmysl a je to opravdu extrémně dominantní ladění všech těch světů, který vlastně v počítačových hrách jakoby vytváříme. Hned skočím do roku 2015 a na něm se pokusím velmi stručně vysvětlit, co jsou dystopie v rámci žánru narrativních adventur nebo walking simulátorů, což jsou formy her, kde prostě chodíte nějakým prostorem, jsou tam většinou nějaký postavy nebo narážíte na nějaký jakoby questy, které jako vlastně postupně velmi často lineárně, někdy nelineárně plníte, ale tady ty hry jsou prostě založené na příběhu. Procházíte nějaký typ příběhu, velmi často jde o hry typu, nebo který vypráví filmovým způsobem ten příběh. Quantic Dream, který třeba vydalo Beyond Two Souls nebo Detroit nebo Heavy Rain, tak je přímo jako známý tady tím jakoby filmovým narrativním postupem. Já možná zmíním jenom hru What Remains of Edith Finch, kde vlastně jste v roli ženy, která se vrací do svého rodného domu a ta její rodina je prokletá opravdu a ona se vrací do tady toho šíleného domu, kde takřka všichni její příbuzní zemřeli nějakou záhadnou smrtí, většina z nich v dětském věku a vy vlastně skrze nějaký jakoby jenom odkazy, ruiny, zbytky jakoby prozkoumáváte to, jak ty ostatní lidi zemřeli. To myslím, že hodně odkazuje právě k tady tomu nejenom dystopickému, ale traumatickému realismu toho, jak se vlastně vůbec vyrovnávat s tím, co už není, s někým, kdo už jakoby není. V roce 2015 taky vlastně kompletuje svoji trilogii o hororu ve filozofii Eugene Tucker. Vlastně má taky 3 knížky. Ta první se snaží vlastně číst hororový story nebo hororový romány, jako kdyby to byly filozofové nebo filozofické knížky. Ten druhý vlastně se naopak snaží ukazovat, jako kdyby nebo číst filozofii, jako kdyby to byli tvůrci hororů. A ono, když, já nevím, jestli někdo se snažil třeba někdy číst Kanta nebo Hegela nebo vlastně nějaký klasický filozofy, tak ono vlastně není až tak těžký si představit, že ten jejich idealismus
idealizovaný svět nějakého třeba nějaký racionální utopie by se vlastně velmi, velmi snadno nějak zvrhnul v nějakou dystopii. Každopádně tím jeho cílem je spíš jakoby ukázat určitý jako osvobození se od racionalismu a od tady těch jako filozofických teorií. A ta teorie, kterou v posledku jakoby nějak vytváří, a byť ji nazývá pak spíš takhle ve svých jiných knížkách, hlavně v Infinite Resignation, tak je jakoby kosmický pesimismus, což může znamenat hodně věcí, on to nikdy úplně přesně nedefinuje, ale já se pokusím to zjednodušit na to, že prostě možná tohle, co tady jako prožíváme, ať už dneska nebo kdykoliv, je prostě to, co je. A možná, že zatím není nic, možná, že tady není žádná transcendentní autorita, není tady žádný pán Bůh, život nedává smysl, možná, že nebudeme mít nikdy jakoby odpovědi na ty naše velké otázky, možná, že prostě není žádný rozuzlení toho našeho příběhu a hlavně nemáme řešení těch problémů, který prožíváme, ať už sami ze sebou nebo třeba s ekologií. To, že prostě tohle je to, by mohl být kosmický pesimismus. Tím dalším rokem nás může provést Donna Haraway, velmi jako populární filozofka, která je spojená právě třeba s nějakýma spekulativně fikčníma přístupama a teoriema. Ona v roce 2016 vlastně vydala svoji možná nejdůležitější, každopádně nejdelší knížku Staying with the Trouble, Making Kin in the Stulucene. Ten název je vlastně hrozně všeříkající nebo příjemný. Je to o tom zase opět, že nesmíme si nalhávat, že třeba technologie přijde s nějakým typem řešení těch našich současných problémů, ale naopak se musíme jakoby naučit žít v tom problematickém světě, protože koneckonců my jsme ten troublemaker, my jsme jakoby ta civilizace, která jakoby zapříčinila všechny tady ty problémy. Zároveň je důležitý se neobvinovat, protože my konkrétní bytosti individuální jsme samozřejmě jakoby ta naše příčinná souvislost mezi náma a třeba globálním oteplováním nebo dalšíma problémama je extrémně jakoby nepřímá nebo vzdálená. A to obviňování podle Donny Haraway vlastně k ničemu nedojde a daleko spíš bychom se měli spíš starat jednak sami o sobě, jednak o lidi v našem okolí, což myslím byl včera takový jako hrozně pěkný konkluze naší diskuze, když jsme se bavili o dystopiích v Art Café. Každopádně, v roce 2016 vedle třeba tady té knížky Donny Haraway se spopularizoval další žánr, možná trošku jakoby překvapivý, a to je kolony simulátor, nebo simulátor je vlastně společenství, simulátory komunit. Asi tím nejznámějším je RimWorld, kde opravdu spravujete nějakou kolonii několika přeživších, která se postupně rozšiřuje, budujete jim různý jakoby přístřežky, domečky, vězení, můžete provádět na nich nějaké operace, experimenty, sledujete jejich život, vztahy a tak dále. Ale všechny tady ty hry jsou vlastně založené na tom, že vy chráníte tu kolonii před invazí toho vnějšku, neustále čelíte nějakým útokům a tak dále. A je zvláštní, že ta situace je jako neprůstřelně dystopická. Prostě nikdy se nezbavíte těch problémů. Tady ten žánr se pak ještě dál vyvíjí do ještě méně možná pravděpodobného žánru, který jsou simulátory továren. Zase zmíním aspoň Raft třeba, který není úplně typickým simulátorem továrny, protože opravdu začínáte na nějakým malým raftu, kolem vás jenom krouží žralo, který vás sežere, kdykoliv chcete jako vkročit do vody, a tudíž vám nezbývá nic jiného, než z té vody tahat vlastně věci. A tady zpočátku vlastně jakoby hrozně osamělá situace, kdy jste jenom vy a vor a moře, tak se stane vlastně hrozně jako konzumeristicky komodifikovanou, protože vy zjistíte, že to moře je úplně plný spousty věcí a za chvilku vlastně budete mít z toho raftu obří plavidlo, který si jako vytváříte a kraftíte si tam další a další vlastně nástroje a materiály. Každopádně ještě možná zajímavější osud má hra česká hra Factorio, kterou prostě vyvinuli dva lidi a nakonec se stala obrovským komerčním hitem.
ale proč ji zmiňuji je, že nejenom, že to je možná nejkomplexnější nebo na ten opravdu systém produkční zaměřená hra, ale má taky hrozně divný, agresivní jakoby příběh, kdy vy ztroskotáte na cizí planetě. Cílem té hry je vlastně vytvořit znovu raketu, která by vás jakoby dostala domů, ačkoliv teď zrovna ty vývojáři vyvíjí druhý díl a vy se nakonec nedostanete domů, ale dostanete se na další planetu, kterou zase můžete zrujnovat a vymačkat a vytěžit všechny suroviny a bojovat s těma živočichama, který se jí snaží bránit, abyste jakoby dál postavili tu raketu nebo vytvořili něco. Je to teda jakoby, chtěl bych se vlastně vůbec těch vývojářů zeptat, jestli ten příběh je myšlený nějak jako ironicky nebo vážně, ale každopádně jde opravdu o strašně jakoby agresivní takovou imperialistickou hru, kdy opravdu se snažíte všechny zdroje, co možná nejefektivněji jakoby vytěžit a opravdu nechat tu planetu totálně zdevastovanou a odletět. V roce 2017 taky vydává jednu ze svých jako posledních nebo nedávných knížek Timothy Morton. Ta knížka je teď velmi, velmi nově přeložená do češtiny a nemyslím si, že by byla zas tak zajímavá, nebo tak třeba zajímavá jako ty ranější práce Timothy Mortona, ale v tady té knížce se právě spíš snaží vyrovnat s tím, jakým způsobem vlastně nebo jakým způsobem mluvit s lidma, kteří jakoby odmítají buď třeba klimatickou změnu nebo ekologii, nebo jakým způsobem opravdu se osobnostně nebo osobně individuálně naladit na to, co dneska prožíváme ve vztahu ke klimatu, než že by to byla vůbec knížka o ekologii, čímž Timothy Morton je známý jako ten filozof nějakého environmentálního přístupu. Aha, já se snažím dostat na další slide. V tady tom žánrovém přehledu samozřejmě nesmí chybět otevřený světy, což je taká skoro jakoby dominantní forma počítačových her, nebo těch, řekněme, komerčně nejúspěšnějších a největších AAA počítačových her, protože poskytuje ten pocit toho, že vy opravdu obýváte nějaký svět, do kterého se můžete vracet, ve kterém prostě nejde jedna věc za druhou a vy musíte povinně plnit ty questy, ale ve kterém prostě můžete jet na sever, na západ, na jih, nebo třeba do jiné galaxie, na jinou planetu a dál objevovat jakoby ten svět, mluvit s těma lidma, který ho obývají, nebo hlavně s dalšíma hráčema. Tady, protože to je právě založený na tom typickém herním problému toho world buildingu, toho budování světa, tak zase je tady hrozně klíčový, jaký svět to vlastně je. A zase, protože ten survival, ta logika toho survivalu, toho přežívání, toho hledání těch surovin, toho boje o ty suroviny s ostatníma hráčema je vlastně hrozně jakoby lákavá a jednoduchá a populární, tak zase tyhle hry jsou ve velké většině dystopický. Ať už jde o nějaký jakoby opravdový, nebo jakoby klasický dystopie, tak jak bychom si je představili, jako je to třeba polská hra Cyberpunk, nebo je to úplně velmi klasická série Fallout, ale paradoxně se to může vlastně týkat i takového settingu, jako je western. Možná opravdu jen velmi krátce zmíním hru teda Red Dead Redemption 2, která je zajímavá proto, že ona neprezentuje takový ten klasický westernový svět, kdy ty kovbojové vlastně jakoby jim ten divoký západ patří a nějakým způsobem ty drsní maskulinní identity vlastně ovládají ten prostor, ale vy se přesunete do roku 1900, kdy vlastně ten západ odumírá, velmi rychle se jakoby industrializuje a pokrývá jako železnicí a tak dál a vy opravdu reprezentujete toho kovboje nebo toho jakoby určitýho renegáda, desperáda jakoby za zenitem té doby. Navíc postupem času zjistíte, že máte leukémii a že víceméně vlastně umíráte v průběhu té hry, vaše prostě schopnost pohybu se postupně snižuje a celá ta hra jakoby směřuje k nějakému jakoby neodvratnému konci. Namísto prostě fakt nějaký jako heroický nebo maskulinní vlastně utopie toho westernového světa naopak prožíváte tu dystopii toho postupného jakoby rozkladu.
Přeci jen ještě zmíním ten Fallout, který opravdu v tom roce 18 vyšel v edici Fallout 76, který byl zajímavý tím, nebo radikální v tom, že chtěl zpočátku opravdu ten svět nechat úplně prázdnej, tak aby člověk měl zážitek toho, že obývá ten svět po tom opravdovým jako konci, kdy jako lidi tam nejsou. A můžete odkrývat jen ty ruiny, zbytky, dopisy a tak dále. Ta hráčská reakce byla jako hodně negativní, oni postupně ten svět samozřejmě vybavili nějakýma NPCčkama, non-player charakterama, který naopak s vámi jako mluví nebo vyměňují suroviny a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ale ten pocit určitý jako ještě větší deprese než z té klasické dystopie tam zůstal. Navíc tam mezi schopnostma figuruje kanibalismus v tady té hře, takže se tam velmi záhy vytvořily nějaký klany lidí, kteří vlastně chytali ostatní hráče do pastí a pak je jedli. Jsou z toho jakoby hezký videa na YouTube. Takže i jakoby takhle může vlastně ta počítačová hra působit na toho hráče. V roce 2018 vydal svoji nejdůležitější a zase největší knížku Reza Negarestani. Pokud ty ostatní knížky byly jako hodně jako nějaký třeba tip toho, co si přečíst a co může být vlastně nějak jakoby záživný, příjemný, zkousnutelný, tak před tím Rezou bych jako trošku varoval, protože to je opravdu poslední takový velký filozof, který absolutně nesmlouvavě prostě naservíruje svoji teorii inteligence a toho, co je a co není člověk, co je umělá inteligence na nějakých 600 stranách. A čte se to jakoby velmi, velmi těžko. Zároveň je to ale jakoby, zároveň vlastně se pokusím tu hlavní tezi velmi, velmi jakoby zjednodušit, kterou si myslím, že je to, že pokud chceme vlastně pochopit lidskou existenci, ale tak, aby jsme furt nezůstávali jenom u těch stereotypních antropocentrických představ, aby jsme furt si jenom jakoby nezjednodušili těma svýma metaforama, co to vlastně je to myšlení, nebo co to vlastně je ta inteligence, aby jsme opravdu jakoby pochopili, co je v tom našem základu, tak musíme jít do toho inhumánního, do té jakoby nelidské inteligence. Musí právě jako těžit z té schopnosti člověka vlastně produkovat něco, co on sám vůbec jakoby není. A úplně naopak, nebo dialekticky, pokud chceme pochopit, co je umělá inteligence a opět jenom nepodléhat tomu, že jí vnucujeme nějaký antropocentrický standardy toho, že zase čekáme, že ta inteligence, já nevím, s náma bude mluvit, co už dávno mluví, ale o moc inteligentnější vlastně v principu není, nebo si budeme myslet, nebo si budeme představit opravdu jako ty kyborgský femme fatale z filmu třeba Hair nebo Ex Machina, tak vlastně furt podléháme těm antropocentrickým standardům, těm jakoby velmi tupým popkulturním stereotypům. Ale aby jsme pochopili, co teda umělá inteligence opravdu někdy může být, tak musíme zase zpětně pochopit tu lidskou inteligenci jako sociální inteligenci. A ta základní teda teze je, podle Rezy Negarestaniho, že velmi často se střetáváme s tím, že inteligence je nějak abstrahovaná. Úplně v nejhorší formě je to formou třeba inteligenčních kvocientů, kdy jako kdyby nějaký jedno číslo mohlo vyjadřovat něco tak strašně komplexního, něco, co se tak vlastně snadno mění, něco, co má tolik jako parametrů a rozměrů, a čemu my dneska z nedostatku lepších slov pořád ještě asi říkáme inteligence. Ale on právě se snaží vysvětlit, že bez sociální inteligence prostě není žádná jiná další inteligence. Sociální inteligence velmi, velmi zase zjednodušeně znamená to, že my nejsme nějaký komputační algoritmus, který by jenom chroustal nějaký jakoby výpočty, ale vždycky jsme situovaní, vždycky jsme někde, vždycky máme nějaký zájmy, vždycky se bojíme sami o sebe, vždycky máme nějaký vztahy, vždycky vůči někomu něco cítíme a ten komplex věcí je tak strašně důležitý a důležitější než to, čemu říkáme ta inteligence v tom striktním slova smyslu, že vždycky to definuje to, co vlastně děláme, jak přemýšlíme, jestli a jak jsme vlastně teda inteligentní. Ten poslední rok, který bych chtěl zrevidovat, je rok 2019, který, jak se k tomu budu vracet, byl hrozně důležitý. Byl důležitý nejenom proto, že to je poslední předcovidový rok a protože vlastně je těžký se jakoby k němu vracet, nehledě na to, že to je 3-4 roky zpět dozadu. Je to taky rok, ve kterém vlastně vzniklo celá řada jakoby hrozně vlivných dystopií.
vlastně třeba všechny ty žánry, které jsem vyjmenoval, už zažili nějaký svůj zenit a dál se pak vyvíjeli samozřejmě a hledali se nějaké další formy a ty jakoby vývojáři, kteří chtěli pořád ještě přijít s něčím jiným, tak se spíš zaměřili na to, jaký má hráč pocit z toho světa, který obývá. Mám tady Ghost of Tsushima, Last of Us, o kterém budu doufám ještě mluvit, a Death Stranding, o kterém bych chtěl chviličku mluvit teď. Zase to v tady tom rychlém sledu jenom zredukuju na možná, dejme tomu, 2 témata. V Death Stranding jste vlastně nějaký poslíček v nějaký postapokalyptické Americe, která se absolutně rozpadla. Vybuchují tam mrtvoly, jsou tam toxický deště, který zrychlují čas a tudíž vás můžou prakticky zabít. Je to prostě extrémně jakoby nehostinný prostředí, do kterého se nikdo nechce vydat. Všichni jsou zabetonovaní ve svých bunkrech a nepromokavých a vy jste jediný, kdo se vydává na ty cesty, jako spojovat ty bunkry nějakým jako internetem věcí. Ale co je hrozně zajímavé, je, že na těch cestách, které jsou poměrně dlouhý, jsou jakoby skrze nějakou krajinu, tak vlastně nikoho nepotkáváte. Je tam obrovský pocit nějaký jakoby samoty. Až v pozdějších fázích ty hry opravdu se tam někdo jako vyrojí a vy nakonec budete muset jakoby s někým bojovat, ale dlouho vlastně jenom prožíváte tu samotu uvnitř té krajiny. Zároveň je to MMO, Mass Multiplayer Online hra, ale ve který zase vy nepotkáváte ty cizí hráče, jenom potkáváte vybavení, které oni tam za sebou nechali, můžete jim lajknout, že vám pomohli přejít nějakou řeku nebo přejít nějakou horu a tak dál. A je tam velký důraz na to, že ta jediná interakce je pomoc mezi těma hráčema, který sdílí osud té hlavní postavy, toho Sama Portera. A další věc je ta forma umírání, protože to prostředí vlastně není úplně prázdný, ale občas se tam vyskytují duchové, jenomže vy nevidíte je, oni nevidí vás, dejme tomu v rámci toho světa, v rámci toho worldbuildingu. Vy máte jakoby symbionta na svém těle, pardon, že asi nevidíte ten obrázek. Máte symbionta, který vás nejenom může respawnovat, protože vrací čas, ale on vám taky pomáhá vycítit vlastně tady ty duchy, který se vás snaží zabít. Vy jim se snažíte vlastně uniknout, oni když vás dostanou, tak vy se dostanete do takové ropy, která vás zase stahuje do prostřed. Když se nedostanete z té ropy, tak tam přijde taková velká oliheň, která se vás vlastně jako snaží sníst. A to je jenom proces jakoby toho umírání. A když teda umřete, tak se zase jakoby objevíte znovu na té původní lokaci díky tomu symbiontovi. To není jenom jakoby relativně jako originální world setting nebo world building, vytvoření toho jako podmanivého a i třeba vizuálně zajímavého světa, ale je to opravdu něco, co vás jakoby nutí přemýšlet o té smrti, o té samotě, o tom pomáhání. A to je podle mě fakt hezký příklad toho, co prostě hry můžou dělat a co můžou samozřejmě dělat třeba líp než filmy. V roce 2019 taky vydal hrozně důležitou knížku nebo svoji v zásadě poslední knížku za svého života Bernard Stiegler, The Age of Destruction, a ve který jako nějakým způsobem shrnuje ty svoje předchozí teze o tom, proč jsme se stali komputační jakoby, společností, co to znamená, že naše paměť už vlastně není uložená ve velké míře, no, ve velké většině v našich mozcích a opravdu naší individuální paměti, ale naše kulturní společenská paměť je mnohem spíš orientovaná na technologické jakoby zásobníky informací a dat. A co to vlastně tady ten přechod jakoby, nebo exteriorizace naší mysli vlastně znamená. Ale já možná zmíním radši knížku Yuka Huiho, o který doufám ještě budu mluvit, Umění a kosmotechnika. A je to knížka, která se snaží pokračovat. Yu Hui je vlastně filozof technologie, protože to je Číňan, který momentálně napůl žije hlavně v Hongkongu, částečně v Berlíně, tak vlastně se snaží vždycky nějak jakoby komplementárně doplňovat ten východní a západní pohled. A v tady té knize se věnuje především jakoby třeba čínský malbě Shanshui, která byla prostě nejdůležitějším kulturním žánrem někdy mezi lety, myslím, 500 až 1500. A ta vlastně malba Shanshui opravdu znamená, nebo Shanshui znamená údajně v čínštině hora a řeka. A já tady bohužel nejsem na internetu a zrovna teď asi a nemám tady, možná tady mám někde nějaký příklad. Opravdu
to je takový jako kosmologický žánr, kde ten malíř se snaží namalovat tu řeku a tu horu, jako kdyby prostě vyjadřovali tu nějakou jakoby kosmologickou harmonii. Tak pardon, nemám to tu. A tudíž ta malba není jenom něco hezkého, co si někdo pověsí někam domů a může se na to koukat, ale je to něco, co opravdu jako vyjadřuje, přináší ten řád do toho prostoru. Co je zajímavé, je, že na tady těch čínských malbách je nejenom ta řeka a ta hora, ale velmi často se tam vyskytují i lidi, ale ty lidi jsou naprosto miniaturní, nikdy nejsou centrální. Velmi často jsou to básníci nebo skladatelé haiku, někdy jsou to rybáři. Každopádně je to někdo, kdo je úplně miniaturní součástí toho obrovského světa, který ho absolutně jakoby přesahuje. A Juhi se snaží ukázat, že tohle je nějaká kosmotechnika. Skrze technický, mediální, respektive umělecký prostředek vyjadřuje to, v jakém světě vlastně jakoby žijeme. A on tady tu jakoby harmonickou východní jakoby kosmologii, kosmotechniku samozřejmě nějak dává do opozice vůči té západní, která nejenom, že dejme tomu, bychom ji mohli asociovat s technologií a právě s tím jakoby s tou fetišizací rozumu a od osvícenství minimálně od racionalismu a tak dál, ale ta západní kosmologie je hrozně založená na tragédii. Tragédie v tomhle smyslu není prostě jenom nějaký Euripides nebo něco smutného, co se stalo, ale tragédie je především v základu rozpor mezi individuálním a makroskopickým nebo politickým. Mezi tím, co prožívám, a mezi tím, co vlastně je ten svět, kam jakoby směřuje a tady tudíž tím, co vlastně jakoby nemůžu ovlivnit. Já už jsem tady mluvil i o těch jakoby klasických hollywoodských filmech, jako je 2012, který extrémně naivně paralelizují tu individuální záchranu třeba té rodiny tím mužským jakoby heteronormativním hrdinou a záchranu toho kapitalismu, který přežije jako celý systém. A to je samozřejmě jako velmi primitivní jako využití tady té logiky, ale ta logika právě může mít mnohem komplexnější formy, třeba tu formu, kterou jsem se snažil trošku ukázat na Death Stranding, kdy jakoby tu tragédii prožíváme, snažíme se jakoby tu katarzi neustále rozprostírat a vlastně se zžívat s tím traumatem. To jsou teda jakoby události posledních 5 předcovidových let. Já bych je opravdu ještě jednou velmi stručně shrnul. Je to kosmický pesimismus Eugena Tekra nebo od Donny Haraway ten důraz na spekulaci, spekulativní fikci, nebo u vlastně Timothy Mortona je to wow ontologie. Já jsem se moc nevěnoval tomu, co to je OOO, protože Timothy Morton je momentálně jakoby nejznámější proponent tady té filozofie objektově orientované ontologie, což velmi, velmi ve zkratce znamená, jakýsi jakoby zapomeňme na člověka, pojďme se vlastně věnovat světu objektů, pojďme si říct, že ta ultimátní level existence jsou jenom objekty. Ani ne atomy, protože ty nám prostě nevysvětlí, co to je Evropská unie, konec konců nám ani nevysvětlí, co to je stůl, ale zároveň ani velké věci, protože ani sociální konstruktivismus, ani prostě jakoby nějaký představy, nebo co to je smutek, nebo co to je štěstí, nám jako vlastně nevysvětlí nebo nedefinují tu skutečnost, jako třeba na úrovni těch endorfínů nebo něčeho. Ale to, co podle právě třeba Timothy Mortona jakoby opravdu dokáže nějak pregnantně postihnout tu skutečnost, jsou ty objekty, kterými jsme jakoby obklopení a kterými jsme my sami. To je, dejme tomu, v základě OOO. Proč si myslím, že tady ta filozofie má spoustu děr, je hrozně problematická a bylo by hrozně těžké se jakoby dostávat do toho, proč, a do těch argumentů jsou hrozně vlastně sofistikovaný, některý jsou jako hodně akademický, ale to, proč si myslím, že tady ta filozofie furt ještě má smysl, je, že nás pořád upozorňuje na to, že tohle ještě existuje, že řeky a hory nebo ekosystémy můžou mít svoje práva, že jsou taky aktéři, jako my sami. A tady ta plochá, říká se plochá ontologie, protože všechno staví na tu jednu jedinou úroveň těch objektů, nám furt může ukázat jako wow, ještě tohle musíme zohlednit, ještě vůči tomuhle se musíme vlastně cítit nebo nastavit nějaký citlivý postup, takže to je ta wow ontologie. Abstrakce je něco, co je moje oblíbený jakoby téma, protože si myslím, že v základu toho, co žijeme, v základu kapitalismu, je právě abstrakce hodnoty z věcí,
dělat třeba komodity, prostě z věcí, které někde jsou, dělat něco, co může cirkulovat, co může kolovat a tak dále. A něco, co zároveň je v základu naší inteligence. Inteligence, zase kdybychom se snažili teda přeci jen jakoby ořezávat na nějaký jakoby konceptuální jádro, tak inteligence je podobně jako ten kapitalismus schopnost z toho, s čím jsem konfrontovaný, něco, co může být na začátku úplně overwhelming, masa něčeho, nějakých počitků, abstrahovat to, že to jsou třeba objekty, že k něčemu jsou, nebo že jsou to lidi a mám k nim nějaký vztah, nějakou citlivost a tak dále. To všechno je vlastně abstrakce paradoxně. A pak samozřejmě ten pojem kosmotechniky, to znamená toho, že technologie, hlavně ty mediální technologie, vytváří ten svět kolem nás. Jo, OK. Dobře. Já jsem se takhle prokousal dvěma částma té přednášky a konečně jsem došel k té hlavní. Dobře, 10 minut zkusím. Vlastně, jo. To, co jsem teď vlastně prezentoval, možná bylo jako záplava nějakých pro někoho možná jakoby nových informací, ale zároveň to měly být jakoby spíš jako určitý typ myšlení a určitý typ vztahu k speciálně k tomu problému dystopí. Samozřejmě, že hrozně důležité je jakoby to politické čtení, který vlastně jsem se snažil trochu upozadit a který je v základu toho Marka Fischera, prostě jako podezřívavě číst tady ty příběhy a hlavně se soustředit na to, jaký typ budoucnosti nám prezentují. A stejně, jak asi všichni dobře víme, ta klasická mainstreamová produkce nám prostě jakoby nepokrytě furt ukazuje jako ten happy end ve formě obnovy toho kapitalismu a tu neschopnost vlastně představit si, že by to prostě jako by mohlo být jinak. Vůči tomu ještě budu snažit teprve teď vlastně dodat ty jako progresivnější příklady, ale já jsem se vlastně hlavně spíš než k tomu politickému systému vázal jednak na ten world building, který třeba pro počítačové hry je úplně logicky strašně důležitý, protože ty stojí na tom vytvořit nějaký svět, do kterého se ten hráč jakoby noří, ve kterém jakoby nějak jedná a tak dále. A to je, dejme tomu, ta ontoimaginace možná z názvu tady té polopřednášky, nebo mytopoetická vlastně konstrukce toho našeho světa, ta kosmotechnika našeho světa. Ale ještě víc jsem se snažil jakoby zaměřit na afektivní čtení. Nebo čtení skrze právě ty identity těch jednotlivých postav. A to, co bych jakoby chtěl vlastně načrtnout teďkon, je afektivní čtení nějakých 3 seriálů, které si myslím, že jsou super důležitý pro jakoby tu současnou dystopickou imaginaci. Budou to seriály Yellow Jackets, Last of Us a Station 11. Je důležitý zase si připomenout, že zase afekt jako pojem je tady hrozně dlouho, máme ho, hlavně ho rozpracoval už jako Spinoza a velmi jako aktuálně a progresivně a dneska existuje celý jako podobor affect studies, který se vlastně každou složku naší kultury nebo nějaký lidský perspektivy snaží vlastně řešit primárně právě z pozice toho, jak reprezentujeme afektivní a právě vůbec nebo málo racionální tvory a bytosti. Afekt je teda něco, co jakoby je blízko nějaký emoci, ale musíme to jakoby odlišit, zatímco emoce často jakoby objektivizovala ty věci. Když řekneme smutek, tak to zní, jako kdyby ten smutek byla nějaká věc, která třeba prostě přijde, odejde nebo něco takového. Ale afekt, a zase to může být klidně i ten smutek nebo deprese, je něco, co nás prostě tahne. Je to nějaký psychický pohyb, nějaká psychická dynamika. Proč je to zajímavý, tahle ta definice? Protože je tam opravdu, protože hned klademe tu otázku k čemu. Jo, k čemu jsme tažený nebo od čeho jsme odpuzovaný. Afekt tudíž je nějakým napnutím. Je to vždycky vztah k vnějšku. Nikdy nejde jenom o náš jakoby smutek, depresi, ale vždycky jde o jakoby něco, co nám třeba jakoby dělá problém, nebo co nám vadí, nebo s čím empatizujeme a tudíž jakoby cítíme nějaký souznění a třeba i nějaký jako smutek společný a tak dále.
A je to taky důležitý pro to, aby jsme si uvědomili, nebo co myslím, že už v posledních letech je jako naprosto jasný, že psychické problémy nejsou naše jenom individuální starosti. Jsou to věci, které jsou velmi spolu způsobené vnějším světem a tím tlakem, který prožíváme. A my musíme jakoby tak trošku jako repolitizovat to naše psychické potýkání sami se sebou. Dobře, já přistoupím opravdu k těm seriálům. Možná, že nejjednodušší bude přeci jen to Last of Us, koneckonců asi nejpopulárnější. Je to původně počítačová hra z roku 2013, velmi úspěšná, teď jakoby zase super úspěšně sfilmovaná. Je to jeden z relativně mála seriálů, ve kterém se opravdu podařilo tu filmovou nebo respektive quality TV a tu herní formu nějak jakoby sladit. Zároveň přes všechnu jakoby chválu, tak furt prezentuje hrozně nějaký jakoby tradiční formy nebo takový jakoby až trošku stereotypizovaný postavy. Ta hlavní postava Joela je samozřejmě někdo, kdo jakoby přijde o dceru a pak jakoby získá tu dceru v průběhu té katastrofy a ze začátku ji absolutně odmítá a myslím, že nic neprozradím, protože ten příběh je jako na tomhle oblouku tak strašně silně založený a postupně naopak k ní přilne natolik, že mu všechno ostatní jakoby v posledku bude jedno. Třeba pokud jsem mluvil o tragédii, jako o tom systému jakoby určitýho jakoby nevyvažování nebo jako balance, nebalance mezi tím individuálním a tím makroskopickým, tak ty motivace konkrétně toho Joela jsou ze začátku prostě OK, je nějaká naděje, že najdeme lék proti té infekci. Pardon, že jsem možná pro vás nevysvětlil, je to samozřejmě systém, nebo je to svět, ve kterém kardioceps, nějaká houba, se začala množit uvnitř lidí a tudíž jakoby vyvolala absolutně neléčitelnou pandemii smrtelnou. A existuje nějaká naděje, že v nějaký jako vzdálený laboratoři se hledá lék. Dokonce to vypadá, že možná zdrojem toho léku je ta Ellie a pak samozřejmě se dostane do rozporu jakoby zájmy a záchrana života té Ellie a záchrana té civilizace. A už jsem tak trošku prozradil, že stejně jako Antigona, ten Joel si vybere jakoby to individuální proti tomu makroskopickému. Ellie tam hraje nejenom jakoby nějakou, proto byl ten seriál oceňovaný, nejenom nějakou pasivní femininní roli, ale velmi, velmi aktivní. Navíc v druhé sérii té hry, myslím, tak se u ní ta psychika absolutně změní a to už opravdu nebudu prozrazovat, jako dojde tam jako hodně vlastně agresivním jako přechodům a přesunům. Ta hra hrozně hezky ten druhý díl alternuje mezi jí a další postavou, který jsou vlastně postavený do nějakého nepřátelství a člověk opravdu prožívá ty velmi jako tíživý volby v tom rozkládajícím se světě, kde každý bojuje opravdu o ty zdroje, o to přežití do hrozně zajímavých věcí. Ale poslední věc, kterou bych chtěl zmínit, jsou dvě velmi, velmi vedlejší postavy, který ten seriál jako vytáhl a věnoval jim celý jeden díl. Je to Bill a Frank, který vlastně prožívají nějakou svoji love story. Je to zajímavý hrozně z politického důvodu, protože vlastně Frank, teda Bill, je typický prepper a tudíž ten třetí díl toho seriálu Last of Us opravdu prezentuje ten splněný sen, ten wet dream toho prepera, který prostě otevře ten svůj bunkr, zjistí, že všichni jsou mrtví a on má všechny věci nakoupený, vezme si prostě brokovnici a jde rabovat do toho obchodu, je úplně šťastný, že se jako prostě splnilo to, co vlastně, já nevím, nějaká krajní pravice možná v Americe třeba o tom sní. A samozřejmě se to velmi rychle jakoby zamotá a on úplně paradoxně zachrání někoho a s ním prožije tady tu jako gay love romance, která tam na tom formátu toho jednohodinového dílu jako projde celý vlastně ten jejich život, což mně přišlo teda jakoby neuvěřitelně dojemný. Další seriál, na který doufám ještě zbývá trošičku času, je Yellow Jackets, zase momentálně v tuhle chvíli jako velmi, velmi populární, myslím, že půjde do 3. série, a který zároveň je zajímavý v počtu těch postav. Ta zápletka, pardon, pro ty z vás, kteří jste to viděli, je středoškolský tým fotbalistek jede na národní finále jakoby národní fotbalového poháru
a jejich letadlo vlastně ztroskotá v nějaký jakoby severoamerickým vlastně odlehlým lese a oni samozřejmě bojují o přežití. Tady opravdu se fakt vyjevuje to jádro toho survivalismu nebo té dystopie, který je to, jak se vlastně jednotlivý ty postavy vyrovnávají s tím traumatem. Z těch hlavních postav vyjmenuji aspoň třeba Shaunu, která prostě prožívá úplně ten typický normie life, jakoby prožívá to, že třeba není hezká, ať už na té střední škole nebo potom, a že se vlastně vyrovnává jakoby s těma spolužačkama. Zároveň pro ní je ta romantická zápletka taky jakoby důležitá, ačkoliv se odehrává na pozici tady té jakoby dystopie. Je tam Thaisa, která naopak prožívá nějaký typ jakoby ambice, že ta dystopie nebo ten survival v ní jakoby vzbudí ten určitý typ jako leadershipu, který ona pak jakoby vlastně využívá. Ten seriál se vlastně odehrává v 90. letech a pak s odstupem, dejme tomu 25 let v současnosti a my vidíme ty postavy jakoby fakt z tady toho odstupu, co vlastně s tím traumatem udělali, jak je to jakoby posunulo a zároveň jak se to trauma třeba řetězí a přenáší. Shauna má dceru Collie, Thaisa má zase syna Sammyho, a na jejich jakoby rodičovském mateřském vztahu se zase opět jakoby vyjevuje to, jak se v té druhé, třetí generaci to trauma vlastně nějakým způsobem jako sublimuje. Pak jsou tam další postavy, třeba jako Misty, která je hrozně zvláštní v tom, že naopak jako perverzně jakoby tu dystopii jakoby chce prodlužovat a jakoby líbí se jí, že konečně jakoby může prožívat to svoje podivné perverzní hrdinství uvnitř těch nelidských, jakoby nenormálních podmínek a pak samozřejmě se s ním musí vyrovnat v normálním životě, kde zase jakoby tady ty jako podmínky nejsou. Je to něco jako James Clavel, Král Krysa nebo něco podobného. A Natalie, která je určitou jakoby možná hlavní hrdinkou vůbec, která zase jakoby to trauma má opravdu v sobě jako totálně zakódovaný, nebo respektive to trauma je přítomný hlavně ještě před tou katastrofou, je svědkem prostě se nechtěný nebo náhodného zabití se svého velmi násilného otce a tak dál. A tudíž pro ní to trauma je spíš něco, co jako kontinuálně zpracovává a něco, co ten její život vlastně jakoby nemůže nějak jako ten okruh toho její života nemůže opustit. Doufám, že takhle, možná ještě přeci jen připomenu z těch vedlejších postav, je hrozně zajímavý, jak se tam pracuje s mužskýma postavama, vlastně dochází k určitému jakoby nastavení. Dejme tomu, že tam je 8 až 10 nějakých ženských postav a víceméně 2 až 3 mužský, který jsou velmi objektivizovaný, ale v nějakým jakoby chytrým způsobem. A převrací se tam úplně to klasický popkulturní schéma, kdy muž je ten hrdina, který jakoby něco dělá a žena je většinou třeba ten objekt, buď nějaký jakoby touhy nebo nějakého male gazeu nebo něčeho takového. A tady jakoby velmi chytře ty mužský charaktery se opravdu spíš dostanou do toho afektivního rámce, do té afektivní závislosti na těch ženských charakterech. Takže i proto doporučuji. A poslední minuta na Station 11. Tenhle seriál je asi jakoby pro mě nejkomplexnější. Je to seriál, se kterým si třeba recenzenti moc nevěděli rady. On je totiž hodně pardon, že jsem vám tady neukázal ty obrázky, ještě klidně tady vidíte hrdinky. A Station 11 je vlastně příběhem zase o nějaký blíže až tak moc nespecifikovaný epidemii, která se bleskově šíří a my sledujeme vlastně v mnoha časových rovinách tu svět před katastrofou, tu katastrofu samotnou a pak jakoby to, co se odehrává potom. Hrozně důležitý je ten seriál, protože to, co se odehrává potom, prostě není ten klasický boj o přežití, není to ten turbofeudalismus s brokovnicema a bojem o ropu a tak dál, ale naopak sledujeme prostě skupinku kočovných herců, který objíždějí všechny ty přeživší kolonie okolo velkých jezer ve Spojených státech bývalých a hrajou jim Shakespearea. A
ta zápletka je vlastně jakoby nejenom zvláštní, ale ona se prostě alegoricky propisuje do celého toho seriálu. Ty postavy, nebo ty vlastně recenzenti pořád opakovali, že tam nejsou ani hrdinové, ani záporáci. Prostě ten seriál je mnohem bližší tomu, jak opravdu lidi reagují, protože lidi většinou prostě nereagují s nějakýma a priori jasnejma, nebo zlejma, nebo dobrejma, s jakoby úmyslama, ale prostě reagujeme komplexně, velmi jakoby složitě. Ale úplně paradoxně ten seriál se vymyká nějakým jakoby klasickým identitám a rolím právě proto, že se vrací k těm ještě klasičtějším. Třeba tím hlavním hrdinou je zase žena, zase jako z důležitých jakoby feministických důvodů Kirsten, která je vlastně tou hlavní hrdinkou a nositelkou toho určitého jakoby traumatu, ale i toho aktérství. Ona je jediná, která vlastně opravdu jako z té komunity odchází, přichází, bojuje o život a na smrt a tak dál, ale ona je hlavně nositelkou vlastně toho modelu, což je Arthur Leander, který umřel ještě těsně před tou jakoby katastrofou, umřel na infarkt přímo na stage při přehrávání toho Shakespearea a ona u toho byla jako jeho vlastně žačka a ona je nositelkou vlastně tady toho archetypu, té reprezentace toho Shakespearea. Ona se vlastně jako dítě, malý dítě se seznámí přímo při té katastrofě velmi náhodou s Jeevanem, který se o ní začne starat a který je s tou jakoby nejsympatičtější postavou toho seriálu, protože on dává tu péči a vlastně celý ten jeho charakter je vyčerpaný tím dáváním té péče, ale zároveň se furt okolo něho dějou ty komplexní věci. Tím, kdo jakoby hraje toho scénáristu toho příběhu, je zase Miranda, protože vytvoří komiks těsně před tou katastrofou, který se jmenuje Station 11 a který z nějakého důvodu ovlivní spoustu těch charakterů po té katastrofě, protože konec konců nemají moc co číst a tady ten příběh je pro ně prostě jakoby nějak záhadný. Oni tady třeba vidíte Jeevana, jak zrovna přehrává to Station 11 těsně po té katastrofě v domě jeho bratra, kam se oni zabarikádovali. Tyler, který je syn Mirandy a tady toho Artura Leandra, už se to trochu zamotává, tak je vlastně v jednu chvíli, ten je jako prorok, dokonce je tam opravdu tak označovaný, jakože on je postavu toho proroka a on vlastně ten komiks předělá do formy nějakého jakoby náboženství, zase mytopoetického, určitého jakoby hry na world building, kdy vytváří tady ty kolonu tady těch dětí, který krade z těch komunit a jakoby zmanipulová je do pozice těch námořníků, který obývají tady ten svět toho Station 11. Ale trauma všech těch dětí a i jeho se nakonec rozuzlí, nebudu prozrazovat všechno, jenom to, že to opravdu skončí hraním toho Shakespearea. A v tom představení, který se uvnitř toho seriálu jakoby přehrává, tak oni hrajou ty svoje archetypální role a díky tomu rozklíčují ty svoje traumata a můžou se ideálně posunout dál. Což je jeden z takových hezkých závěrů, který bych mohl jakoby nabídnout. A tudíž, že i my tady konec konců taky přehráváme nějaký role. Já bych třeba teď měl říkat něco chytrýho, nejsem si úplně jistý, jestli mi to jde, ale skrze přehrávání těch svých rolí a hraní se svým vlastním příběhem, se svojí vlastní postavou ve vztahu k ostatním, tak si neustále jakoby odžíváme ty traumata a v ideálním případě se přes ně posouváme dál. Protože samozřejmě já jsem dneska mluvil strašně moc o traumatu, ale zároveň bych byl hrozně nerad, kdyby jsme to přeceňovali to téma, protože myslím si, že všichni něco prožíváme, ať už je toho míň nebo víc hezkýho nebo špatného, ale je důležitý právě v těch pozicích jakoby nesetrvávat a podobně, jak tady ty zajímavý dystopický seriály jakoby ukazujou, jak vyrovnávat se s těma traumatama i třeba skrze umění, i skrze to, že něco přehráváme, že něčím procházíme. To je jeden z závěrů. Já ho ještě rozšířím o to, co jsem právě jakoby slyšel spíš možná, nebo přemýšlel včera v tom Art Café, kdy je kolem nás strašná spousta problémů. A konec konců často máme i tu tendenci teda udělat tu správnou věc, přispět třeba na charitativní účely, třídit poctivě odpad, snažit se jakoby nekupovat nové věci. Bůh ví, těch věcí je strašně moc, vlastně čím dál tím víc.
ale možná, že ještě důležitější prostě je starat se o lidi ve svém okolí. Totiž ty globální velký problémy jsou v zásadě politický a naše individuální jednání, jakkoliv je dobře míněný, má jen velmi, velmi nepřímý důsledky. To ale, na co naše jednání samozřejmě má jako přímý důsledky, tak to jsme my, co jsme tady spolu, nebo lidi, na kterým vám záleží a kteří jsou v vašem okolí. A možná, že tohle je nějaká sublimace těch dystopií do toho, aby jsme se nejenom strachovali o tu budoucnost, která může přijít, ale aby jsme se taky nějak dokázali těšit z nějaký vzájemné přítomnosti tady. Tak to bol Vašek, Václav Janošík. Vidíte, že má o čom rozprávať a niekedy ho ťažké zastaviť. Ja by som ho vedel počúvať, lebo pre mňa sú tieto veci veľmi zaujímavé. Tak rád by som možno, že otvoril nejakú diskusiu, ak by ste náhodou mali niečo, čo by ste sa chceli spýtať alebo pridať tu do tohto koša informácií, tak môžete teraz. A ak nie teraz, tak Václav tu bude s nami celý deň, takže asi viete, že aká je tá mentálna mapa toho jeho vesmíru a myslím si, že bude len rád, keď ho aj počas dňa oslovíte a sa ho niečo spýtate. A ja si neodpustím z toho celého vesmíru, o čom Václav rozprával, tak ja úplne z kraja dám takú, že jednu otázku, že odhliadnúť na nejakú časovú diferenciáciu, je v povahe rozdiel medzi ľudovou kultúrou a popkultúrou? Že je technoľudová hudba? To je zajímavá otázka. Jsem opravdu nečekal. Já se vlastně tou klasicky chápanou lidovou kulturou moc nezabývám, těžko vlastně říct, abych to možná převrátil. Jestli náhodou popkultura není jako další lidová kultura, k tomu myslím, že mám víc co říct, protože my se nejenom, že teda prožíváme tu mediálně zprostředkovanou popkulturu, na rozdíl od té lidové kultury, která jejíž jako žánr je vždycky to lokální předávání a tak dál, tak obvykle kritizujeme tu popkulturu za to, že vlastně se nám sem jako přenáší nějaký cizí kulturní vzorce, teď konkrétně prostě Hollywood a prostě Los Angeles je nějaký centrum kulturního světa. My poměrně nekriticky a v obrovském míře přejímáme tu kulturu, která se prostě vytváří tam. A to je samozřejmě absolutně jakoby legitimní kritika, nebo to je něco, co si musíme prostě furt uvědomovat, ale zároveň to kolem sebe vytváří nějakou lidovou kulturu, nejenom tu kulturu, která je prostě diktovaná těma mediálníma megakorporacema. A často se mluví samozřejmě o webu 2.0, o internetu, o fun-based fiction a tak dál, o tom, jak vlastně dneska tvůrci obsahu, jak se dneska říká lidem, ty lidi, kteří dělají kulturu, možná i my jsme takový content providers, tak tady ti tvůrci obsahu jako čím dál tím víc jako jsou i community manažeři, pořád máme taky zajímavější vzorce nebo pozice a potřebujeme, komunity už potřebuje jako manažovat skrze nějaký speciální pozice, ale každopádně tady ty community manažeři vlastně se snaží dělat nebo lidovou kulturu z té popkultury, reagovat na ty fanoušky, speciálně u počítačových her, který prostě dneska jsou jednak čím dál tím víc v early accessu, ve kterém je jako možný ještě něco dolaďovat, odpustit nějaký chyby, než člověk jako vydá tu celkovou hru, ale zároveň ty hry se neustále vyvíjí, přidávají nový content, aspoň ty MMO hry, o kterých jsem vlastně mluvil, a díky tomu jsou tak úspěšný, že člověk prostě si ji nekoupí a nepřehraje za 8 až 20 hodin, ale že prostě u ní stráví jako násobně víc času, protože ten svět se furt nějak jakoby vyvíjí. A tím dává prostor tomu, že v něm ožívají nějaký další jakoby věci. Já jsem vlastně, myslím, že zmínil ten příklad Fallout 76, kde ty hráči si sami vytvořili nějaký typy vztahů, nějaký typy komunikace, nějaký typy jakoby ekonomie toho, co s kým vyměňují a tak dál. Ale abych řekl konečně něco zajímavého, myslím si, že se musíme chopit tady toho jakoby aspektu
A myslím si, že zase nemáme čekat jenom na to, že fanoušci budou chtít další Marvelovku s dalším, s ještě víc hrdinama jakoby v jednom filmu, ale že bychom právě měli vytvořit nějaký kulturní tlak na to a jako toto lidový na té kultuře využít proto, aby jsme tu kulturu opravdu nakazili, ať už nějakým progresivním obsahem nebo formama těch her, který vlastně hrajeme. Možná ještě k tomu řeknu to, že vlastně to, co tady vlastně děláme, je hrozně, mně to přijde strašně krásný a myslím si, že v tom prostoru takovýchhle festivalů současného umění je hrozně moc nějakého zajímavého vědění, nějaký zajímavý citlivosti, ale zároveň mám pocit, že se čím dál tím méně komunikuje vlastně s tím vnějškem nebo s tou mainstreamovou, jakoby normální společností. A myslím, že tady ten aspekt té lidovosti je něco, co vlastně pro tohle musíme využít. Ja som vedel, že niečo povieš, nech sa spýtam čokoľvek. Ďakujeme teda Václavovi Janoščíkovi.